Krásný den, vítám vás u dalšího videa, dalšího živého vysílání. Jmenuji se Jiří Majkus, pro ty, co mě neznáte, jsem autorem online programu vedených meditací. A v dnešním videu si řekneme, jak použít vedené meditace pro úspěch v našem životě a splnění si svých vizí a cílů. Já udělám krátkou technickou kontrolu a v zápětí budeme hnedka pokračovat. Tak. A všechno by mělo být v pořádku. Takže vás ještě jednou vítám. Já jsem před chvilkou skončil živé vysílání, kde mě pozval Ondra Smejkal ze stránky Svět úspěšných, abych pozdílil nějaké své zkušenosti o tom, jak použít vlastně meditaci pro úspěch v podnikání. A pokud jste to třeba nezaregistrovali, tak na stránce Svět úspěšných na Facebooku nalezete záznam tohle živého vysílání. A já jsem právě měl v plánu ještě po tomhle vysílání pokračovat pro vás, vysílat, protože vnímám tohle téma velmi důležité, protože mě to v mém životě obrovským způsobem pomohlo. Vůbec ta cesta pomocí meditace, pomocí vedených meditací pro můj úspěch v mém životě a v mém podnikání, ať už v tom předchozím, že o tom si dneska budeme povídat. A věřím, že tohle bude extrémně přínosné, zvlášť pro ty lidi, co třeba podnikáte nebo chcete podnikat, nebo jste chtěli založit nějaký svůj vlastní projekt, tak vám s vámi dneska budu sdílet zkušenosti, které vám obrovským způsobem pomůžou vlastně o tom přemýšlet třeba novým způsobem. Protože pro mě jakoby způsob přemýšlení je extrémně důležitý, že pokud změníme svoji perspektivu, tak se nám změní celý život. Protože jak už říkal Albert Einstein, nemůžeme vyřešit daný problém ze stejné perspektivy, ze stejného myšlení, které nás do toho problému dostalo. My potřebujeme něco změnit v našem vědomí, potřebujeme jinak o tom přemýšlet. A já jsem právě před asi 10 lety, když jsem dělal finančního konzultanta, jsem dělal ve financích finančního poradce, potkával jsem se s lidmi a vlastně nabízel jsem jim finanční plánování a dělal takovou službu pro ně. Tak pro mě bylo vlastně na začátku té mé cesty to velmi náročné. Byla to pro mě výzva, protože je to, řekněme, náročný obor, vůbec jako obchod, když se potkáváte s lidmi, telefonujete lidem a tak dále. Většinou, že jo, lidi nemají rádi, když mi to telefonuje a nabízí nějaký setkání, nějakou schůzku. Takže jsem tam čelil svýmu vlastnímu strachu, odmítnutí a tak dále. A pro mě jakoby, to bylo celkem dost utrpení. A jak jsem začal vlastně používat meditace a vedené meditace pro to, aby se mi dařilo v mém podnikání, tak mě to obrovským způsobem začalo pomáhat v mém životě, protože jsem získal vůbec osobní sílu se prosadit. Začal jsem mít inspiraci a chuť dělat ty činnosti, které byly potřeba, a pomohlo mi to v mém životě nebo v tom podnikání se prosadit, abych mohl potom vlastně dalších 6 let dělat tenhle biznis. A do doby, kdy už jsem cítil, že je potřeba jít dál, je potřeba to přenechat, je to potřeba změnit tu moji kariéru, moji životní cestu a začít dělat něco, co mi dává větší smysl, co je pro mě důležité a kam mě ten život vede. A vůbec ten první přínos vlastně vedených meditací, který máme, když třeba chceme být úspěšný v životě, ať už to je úspěšný vztah, nebo úspěšný podnikání, úspěšná kariéra, nebo úspěšný prostě život na té fyzické úrovni s naším tělem, že chceme být zdravý, dobrou figuru, skvěle vypadat, tak meditace nám obrovským způsobem pomůže v tom, že my začneme být více přítomní a začneme být více vědomí toho, co se děje v našem vnitru, jaké jsou naše vnitřní pochody, a také začneme být více vědomí toho, co se děje v tom vnějším světě. Protože pokud například podnikáte, nebo chcete podnikat, nebo chcete třeba rozvíjet svoji kariéru v nějakém vašem zaměstnání, ve kterém se nacházíte, tak je nesmírně důležité vlastně vnímat svoje vnitřní pochody, vnímat, co se ve mně odehrává, abych mohl lépe přistupovat a lépe vlastně reagovat na ty všechny výzvy, problémy, které ve svém životě, v té kariéře, v tom podnikání zažívám. Protože během dne zažívám různé situace, zažívám různé výzvy, různé problémy a pokud si nejsou vědomý toho, nejsou si vědomý sebe sama, tak já na ně častokrát reaguju jakoby z toho vzorce, tak automaticky. To je taková ta automatická reakce, která většinou moc nikam třeba nevedla. A my, když jsme více vědomí, více přítomní toho, co se děje, tak jsme schopni na tu situaci zareagovat jinak. Že to, že vůbec začneme dělat věci jinak, je vlastně ten první přínos vlastně pomocí meditace nebo pomocí vedené meditace. A další věc, co obrovským způsobem pomáhá vlastně na naší cestě za úspěchem, za splněním si svých vizí a cílů je, že my, když začneme meditovat, tak my dáváme ten čas sami sobě. Že neustále vlastně snažíme se něco venku dosahovat, snažíme se v tom vnějším světě něco dělat, něco vykonávat. A meditace vlastně je způsob, jak se ponořit do sebe, jak to zastavit. Na chvilku zastavit ty činnosti a nedělat nic. Jenom se ponořit do sebe pomocí různých technik, pomocí různých metod meditačních a tak dále.
Některé právě s vámi sdílím právě v těch meditačních programech. Jenom připomínka, stále máte možnost získat 45% slevu na program vedených meditací manifestace zázraku. Je to na meditacezázraku.cz. Je to více než 40-denní meditační program, který právě uspůsobil tomu, aby vám pomohl splnit si vaše vize a cíle. A takže my začneme vůbec jakoby vnímat, co se děje. A poznáváme víc sami sebe. Tím, že se ponoříme do sebe, začneme více poznávat sami sebe a to, co ve svém životě skutečně chceme. Já sám jsem měl takový ty neurotický přání, takový ty neurotický cíle, jakože chtěl bych auto, dům, dovolenou, chtěl bych nový telefon, nový počítač, takový ty jako neurotický jako přání, který vlastně není to, co skutečně chceme. A my, když začneme meditovat, my, když jdeme více do sebe, tak začneme poznávat sami sebe. A jdeme hlouběji za ty neurotické přání a zjišťujeme, co jsou vlastně naše skutečné vize. Co jsou ty naše skutečné přání, co jsou naše skutečné sny. Co je to, co vlastně tady chceme dělat? Že zjistíme, že vlastně to, na čem nám záleží, abychom měli nějaký dopad třeba na ostatní lidi, abychom měli, aby ta naše přítomnost v tomhle světě měla nějaký dopad na společnost. Abychom měli skvělou rodinu, kde děti vyrůstají v prostředí, kde jsou podporovány pro to, aby ve svém životě mohli pak dělat to, co je baví, to, co je naplňuje, aby mohli naplnit to jejich životní poslání. Že chceme mít skvělý vášnivý partnerský vztah, který je plný hluboké intimity, vášně, že jo, lásky a tak dále. Že chceme právě, aby ta naše přítomnost měla vliv, že chceme nějak sloužit lidem. A k tomu pak přichází další věci, jakoby, jakým způsobem to vlastně uděláme. Že to bude třeba nějaké podnikání, že budu mít nějakou službu, kde budu sloužit lidem, nebo nějaký produkt, který bude někomu pomáhat, ať už to je, že prodávám jídlo, nebo že dělám nějaký osobní rozvoj, nebo že stavím baráky, nebo cokoliv. Že my, když jdeme jakoby více hlouběji do těch skutečných našich přání, tak ten efekt je, že když zjistíme více, kdo jsme, co skutečně chceme, tak vlastně pak ty přání mají mnohem rychlejší tendenci se manifestovat. Protože je to, na čem nám skutečně záleží. Když si člověk dá třeba na vision board nějaký auto nebo nějaký barák, a vlastně, ale v hlavě tak jako nad tím máme rukou, vlastně by to bylo jedno. Tak my proto nakonec neděláme ty činnosti, které potřebujeme, aby si ty naše vize a cíle naplnili. Ale my, když začneme vnímat, začneme se spojíme se s tím, co vlastně je ta skutečná naše vize, co jsou ty skutečné naše cíle, na čem nám záleží, proč chceme třeba úspět v tom podnikání, proč chceme mít tenhle partnerský vztah, proč to chceme takové, jaké si to představujeme, tak se spojíme s tím, jaká je ta naše skutečná vize, co jsou naše cíle. A pak vlastně máme mnohem rychlejší, nebo ta tendence je, že se to začne rychleji manifestovat. Protože nám na to záleží. Je to pro nás důležité, dáme si čas o tom přemýšlet, dáme si čas vlastně a energii k tomu dělat ty činnosti, které jsou potřeba. Další efekt je pomocí vedených meditací, když budete meditovat pravidelně, že začnete více, jak jste více spojení sami se sebou, začnete více vnímat vlastně svoji intuici. Ten svůj vnitřní vyšší hlas, to vyšší vedení, které vás na té cestě životem vede. A já jsem myslím, že bych udělal spoustu chyb, jenom proto, že jsem neposlouchal ten vnitřní hlas. A častokrát ten vnitřní hlas je jako proti té logice, že jo? Že ta logika nám říká jako, ale měl bys udělat tohle, měl bys dělat tohle, měl bys teďka udělat tyhle činnosti. A ta intuice říká, ne, je to jinak, udělej tohle. A my, když vlastně nejsme spojeni se sebou, tak my to nevnímáme. Ale když to začneme slyšet, a více začneme důvěřovat té intuici, začneme podle ní jednat, tak zjistíme, že jako ty, to byly věci, které bych já normálně nevymyslel. Když začnete vnímat vlastně to vaše vyšší vedení. A v podnikání, v úspěchu je to velmi důležité, abychom nedělali ty činnosti, které nevedou k naplnění našich vizí, abychom dělali to, co je potřeba, to, co skutečně vede k naplnění našich vizí a cílů. A vaše vyšší já vám ukáže cestu, jak si ty své vize a cíle, jak být úspěšný, vám to ukáže. Ukáže vám tu cestu. Častokrát ale potřebujeme zbořit ty naše programy, zbořit ty naše negativní myšlenkové procesy o tom, co si myslíme, že bychom měli a co je správně a co není správně. Protože ta meditace, vlastně ta intuice, častokrát jakoby jde i proti tomu. My potřebujeme více věřit sami sobě, více věřit té své vlastní intuici, co je potřeba udělat. A třeba v programu vedených meditací manifestace zázraku, které máte na meditacezázraku.cz, začínáme vlastně vedenou meditací manifestace. A v této vedené meditací manifestace využíváme silné vizualizační techniky. Když si vlastně vizualizujeme v oblasti čakry třetího oka naše vize, naše cíle. A my pomocí těch silných meditačních technik, když si to vizualizujete, tak vlastně jedna z věcí, co dělá ta meditace, je v tom, že vy začnete vlastně cítit vůbec inspiraci a chuť dělat ty činnosti, které povedou k realizování vašich vizí a cílů.
Pokud si cítíte někdy, že jste jakoby líní, že jste takový jako apatičtí, že nevíte vlastně, jako, že nemáte disciplínu, že vám chybí jako nějaká ta motivace, že vás potřebuje někdo kopat do zadku, častokrát je to, že nemáme v hlavě ten obrázek, kam směřujeme, co chceme. Protože když ho tam máme a dokážeme prožít ty pocity, jaké by to bylo, když těch svých vizí a cílů dosahujeme, tak v nás se probouzí inspirace, chuť začít dělat věci, začít přemýšlet o tom, jako jak to teda udělat, hledat tu cestu. To nádherným způsobem funguje. A když si vizualizujeme své vize a cíle, tak jednak, jak jsem říkal, probouzíme v sobě tu inspiraci, probouzíme také v sobě své vnitřní zdroje, jako je kreativita, ta kreativní síla. A dáme do pohybu právě tu vnější sílu, zákon přitažlivosti, že jo, kreativní tvořivou sílu života a tak dále. A začneme vlastně vzájemně spolutvořit to, co si chceme ve svém životě manifestovat. A když si pravidelně vizualizujeme své sny, vize a cíle, tak se dostáváme do souladu na úrovni vibrace s tím, co ve svém životě chceme manifestovat. Že ten můj cíl, ta moje vize, abych si mohl ten svůj cíl splnit, tak já se potřebuji někým stát. Já potřebuji nějak jinak přemýšlet o tom, o té oblasti daného života, třeba o tom podnikání nebo o té práci, o penězích. Já potřebuji o tom jinak přemýšlet, abych byl v souladu s tím cílem, abych se tam mohl dostat, potřebuji mít myšlenky, které jsou v souladu s tím, kam se ve svém životě chci dostat. Taká je ta moje vize, tak je ten můj cíl. Protože pokud nebudu mít souladu, tak se tam nikdy nedostanu, protože dělám činnosti, které nevedou k tomu, abych se tam dostal, protože dělám činnosti, které vedou k jiným výsledkům. Takže je to extrémně důležité být v souladu s tím, jaká je ta moje vize, jaký je ten můj cíl. A ten nejdůležitější způsob je právě pomocí vizualizace, že si vizualizujete ten svůj cíl, tu svoji vizi, dáte to do toho svého vědomí, do toho svého těla a vydáváte pak život té vizi, tomu cílu. Vydáváte tomu život, začnete to jakoby žít. Dáte semínko do vašeho vědomí, těch vašich vizí, těch vašich cílů a začnou tam jakoby žít, začnou kvést. A vy začnete vyhledávat ty správné příležitosti, ty správné lidi, chodí k vám ty nápady, inspirace, jak to udělat. Najednou zjistíte, jako tohle bylo dobrý, tohle přišlo, tohle udělám. A jste více v souladu, jste více v harmonii s tím cílem a začnete jakoby jít jako raketa k tomu cíli. To, co taky pomůže vám vedená meditace, které jsou třeba v programu vedených meditací manifestace zázraku na meditacezázraku.cz, máte více informací, tam je i úvodní video, kde se dozvíte prostě, proč je potřeba pracovat s těmito technikami. Tak tam se také to, co pomáhá vlastně ty techniky, je, že vlastně my odstraňujeme nějakou zakořeněnou negativitu, nějaké naše negativní myšlenkové procesy, nějaké naše negativní myšlenkové vzorce, které máme třeba o úspěchu, o podnikání, o penězích. Protože pokud věřím tomu, že peníze kazí charakter, pokud věřím tomu, že peníze vydělávají jenom ti, co jsou jakoby grázlové, tak vlastně já se tomu chci vyhnout. Já nebudu dělat ty činnosti, které povedou k tomu, abych měl více peněz. S tomu vlastně chci vyhnout. Pokud věřím tomu, že když budu mít více peněz, tak mě budou kamarádi pomlouvat, budou mě závidět, nebudou mě mít rádi, tak já se tomu vlastně budu chtít vyhnout. Takže budu dělat věci, které povedou k tomu, že nebudu mít ty peníze. Pokud věřím tomu, že potřebuju šetřit, protože mě maminka a tatínek říkali, že potřebuju šetřit a že potřebuju šetřit a šetřit a šetřit, tak já nebudu chtít vydělávat na podvědomé úrovni více peněz, protože budu mít strach z toho, že když mám více peněz, tak pak samozřejmě budu platit vyšší daně, vyšší odvody, že budou vyšší náklady přirozeně na můj život a já budu mít strach ty peníze jakoby dát, že budu muset šetřit. Takže já radši budu vydělávat méně peněz. I když na vědomé úrovni můžu dělat činnosti, které jakoby vypadají, že k tomu úspěchu povedou, tak nakonec to moje podvědomí v ten pravý moment si najde ten okamžik, kdy vyjde ven ten můj program vzorec, ovládne mě, udělám něco, co nakonec něco pokazím, udělám nějakou chybu, nebo nakonec prostě jako si něco nevyřeším a nakonec si splním to, co mám jako v tom podvědomí. Ty podvědomé negativní myšlenkové procesy ovládají moje chování. Pokud jsou nevědomé, nevím o nich, tak vlastně já se můžu na té vědomé úrovni snažit, jak chcu, pro ten úspěch, aby se mi splnili ty své moje vize a cíle, ale nakonec je nesplním, protože sabotují moje úsilí. Pokud nevěřím tomu, že ten cíl si můžu splnit, pokud nevěřím tomu, že si ho zasloužím, pokud nevěřím, že to je pro můj život vůbec možné, tak já nakonec proto neudělám ty činnosti. Nebudu je dělat. Už dopředu to jakoby zahodím. Když nevěřím tomu, že si to můžu splnit, tak nebudu dělat proto ty činnosti, které k tomu povedou. Nemá to cenu. Teď to přece nemá cenu. Když já tomu stejně nevěřím, tak to nebudu ani dělat. Ne? Nebudu tím ztrácet čas svoji energii. A právě v programu vedených meditací manifestace zázraků pracujeme s těmito
podvědomými programy. Ta čeká tam na vás vlastně 20 audionahrávek vedených meditací, taky 21 videí tam ještě k těm vedeným meditacím. A my v tomto transformačním procesu právě pracujeme s tím, abyste věřili tomu, že si zasloužíte úspěch, abyste věřili tomu, že si zasloužíte splnění svých vizí a cílů, abyste byli více v kontaktu se sebou, se svojí intuicí, abyste odstranili tu zakořeněnou negativitu v podvědomí, která sabotuje vaše úsilí ve všech oblastech, ať už je to peníze, kariéra, vztahy, cokoliv. Odstraníme překážky a využíváme k tomu silných meditačních, spirituálních technik pro to, abychom si splnili své vize a cíle. Nebo spíš pravidelně realizovali a naplňovali. Protože vize a cíle se nám neustále mění, neustále, jak se něčeho dosáhneme, tak jdeme dál. Takže není to o tom, že si máte jakoby splnit nějaké své cíle a tím to skončilo, ale že postupně si právě realizujete a plníte ty své vize a cíle. A tenhle program meditační je na to speciálně zaměřený, že vám pomůže se právě ponořit do svého nitra pomocí těch transformačních audionahrávek a pracujeme s tím povědomím, s tím naším vědomím, naším myslí způsobem, abychom si splnili své sny, vize a cíle. Že pokud využijeme naše vědomí jako nástroj manifestace, tak se dějou úžasné věci. Když dáme našemu vědomí pokyn, co chceme v našem životě splnit, tak on začne vyhledávat ty situace. Začne jakoby sbírat ty myšlenky, nápady, inspiraci, jak si to splnit. Jsou to úžasné techniky, které skvěle fungují a proto právě je potřeba jít hluboko, abychom odstranili ty překážky, abychom byli více v souladu s tím, co ve svém životě chceme manifestovat, s těmi našimi vizemi, s tím cílem, který máme ve svém životě. A pak to krásně funguje. Odstraníme to, co tomu brání. Že moc doporučuju program vedených meditací Manifestace zázraků. Máte nyní možnost 45% slevy, je to na meditacezázraků.cz. Máte tam stránku, je tam informace o celém meditačním programu. Najdete tam 21 videí, 20 vedených meditací, které jsou se skládány do transformačního procesu. Věřím, že se vám to bude velmi moc líbit. A jak jsem říkal, nyní máte možnost získat 45% slevu. Takže vedené meditace vám můžou krásným způsobem pomoci a být úspěšný ve vašem životě, ve vašem podnikání, v kariéře nebo ve všech oblastech vašeho života. Právě protože transformujeme naše vědomí. A když děláme změnu uvnitř, tak ta změna dojde i právě v tom vnitřním světě potom. Přemějte se krásně, díky za pozornost a mějte úžasný den. Těším se na vás u dalšího videa.